Mám dva dotazy, a já než bych to vypsal, tak by to bylo takový složitý, takhle to bude jednodušší a rychlejší. Ten jeden reaguje trošku na to, co jste minule se bavili, o tom financování a spoření pro děti. Tak já bych měl dotaz. Když máme možnost svým dětem posílat měsíčně nějakou částku, to znamená, že ty peníze nikde neleží a prostě jsou k dispozici a v tu chvíli jsou v uvozovkách jejich. Tak myslíte si, že i teďka v tuhle chvíli se vyplatí třeba investovat do toho zlata, o kterém jsme se bavili minule, a vědět, že ty peníze za těch 18 let budou k dispozici v nějaký slušné hodnotě, a nebo nikoli. Nebo třeba máte nějaký jako jiný finanční nástroj, který je proto třeba zajímavější. Tak já jenom odpovím. Mě zaujala ta poznámka s tím zlatem. Já doufám, že jsme minule spíš jako od toho zrazovali, než úplně k tomu spoření do toho zlata lákali, ale samozřejmě to mohlo být pochopený lecjak. Já jako obecně bych řekl, že zlato není úplně dlouhodobý investiční nástroj. Zlato je podle mě smysluplná pojistka v portfoliu, pokud budete používat zlato v ideálním případě třeba tržní přes nějaký pasivní fond, ETF fond, který třeba drží teda to zlato fyzicky, tak může fungovat dobře právě jako nástroj, který v období, kdy třeba akcie padají a klesají, tak samozřejmě tím, že investoři rychle prodávají svoje pozice na akcích, převádějí je do hotovosti a tu hotovost se snaží vyměnit za něco, co ochrání ty prostředky, tak většinou přestupují do nějakých konzervativnějších aktiv, typu třeba zlata nebo dluhopisů. Proto se vlastně v těch portfoliích využívá ta kombinace těch dynamických aktiv, jako jsou akcie, versus nějaký aktiva konzervativnější, jako třeba jsou právě ty dluhopisy nebo zlato. Takže do zlata já bych osobně dětem nespořil. Určitě jsem takovej odpůrce všech těch spoření do zlata, prostě od různých těch firm dneska, které dělají tyhle ty spořící produkty, je velké množství. Nechci jako nikoho nějak hanit, ale ta nákladovost, ty ceny, za který se to zlato nakupuje, tak je vysoká. Když zlato, tak prostě buď ho držte právě kvůli pojištění proti poklesům v těch burzovně obchodovaných cenných papírech, nebo teda držte fyzicky, ale pak si ho prostě kupte jednorázově, kupte si prostě nějaký objem, který chcete mít z nějakého svého subjektivního důvodu, ať už je to zlatý poklad nebo prostě pojistka proti válce nebo čemukoliv prostě vy osobně věříte. Ale já osobně třeba spoření pro děti, tak já vlastně dětem nespořím, ale investuju, protože přece jenom pokud máte malé děti, tak ten váš investiční horizont většinou, když budete spořit do 18 let, tak je 18 let, nebo když začnete později, tak je třeba 10 let. Ne úplně vždycky jste limitovaný přesně tou osmnáctkou, takže většinou vás to netlačí, že přesně k první den 18. narozenin to musíte vybrat, takže i kdyby byl nějaký pokles té doby, jak si můžete dovolit třeba počkat chvíli, tak já vlastně volím pro investici pro svoje děti dynamický portfolio složený kompletně vlastně z akciových ETF fondů. A musím říct, že i většina našich investorů, který spoří nebo investují teda peníze svým dětem, tak ve většině případů volí právě buď nějaký dynamický portfolio, třeba tak jako já, kde je složený z těch akciových ETF, anebo nějaký třeba vyvážený portfolio, kde je teda nějaký mix. My třeba používáme strategii, která je inspirovaná Nobelovou nadací, která je třeba přes polovinu akcie, druhá polovina je mix nemovitostí a dluhopisů, kde vlastně věříme, že v tom dlouhodobém horizontu těch, řekněme, 10-15 let, tak na tom budeme vždycky líp, než ty peníze necháme někde na běžném účtu, samozřejmě úplně ne, ale i když je budeme točit furt do kolečka v nějakých třeba stavebních spořeních, to je taková česká klasika prostě, že pro každý dítě stavebko a pak je vlastně otáčíme nebo to přespořujeme prostě, že jo, mnoho a mnoho let a ty peníze tam vlastně leží jenom za ten úrok dneska na úrovni procenta, jestli máte starý stavebko, tak třeba 2%, ale to je vlastně pořád pod mírou inflace, takže jako spořit peníze dětem do stavebka je v tom dlouhodobém hledisku nesmysl. No, takže já bych spíš preferoval nějakou dynamickou strategii, opravdu nějakou cestou akciovou.